Krásný den. Dneska jsem vyrazil do přírody a nachystal jsem si pro vás stavební pozemek o 800 metrech čtverečních. Jsme na konci Žebětína, hnedka u lesa, tak na nic nečekejme a pojďme to omrknout. Tak co, už si dokážete představit procházky v lese za vaším novým domem? Pokud ano, neváhejte mě kontaktovat a já vás rád vezmu na prohlídku. Mějte se krásně!